Ahoj, tady CZ Marv, už se nám to krátí, za chvilku už je tady rok 2017 a tady to je svým způsobem takový novoroční video. Je to točení fakt narychlo, protože já už jsem celý nadržený a ready na to, až vylítnu na balkón a zapálím si prskavku a odpálím nějakou tu rachejtli či petardu. Co chci sdělit tady v tom videu, aby jsem tě dlouho nezdržoval, tentokrát ale fakt, nebude to takový, že řeknu tohle bude rychlý video a pak tady budem nakonec 20 minut. Kápo, jsem hrozně vděčný za to, všechno, co se stalo v roce 2016, za ty hry, co jsem hrál, za ty eventy, na kterých jsem byl a za ty lidi, který jsem poznal, jak v tom online, tak v tom reálném životě. To je ten důvod, proč točím tady to video, že vám děkuju za všechno, co jste pro mě udělali. Děkuju lidem, co mě podporujou jakoukoliv cestou, už jenom vlastně de facto tím, že jsou tady se mnou. Jak na tom Twitchi, jak na tom YouTubeu, nevím, prostě znáš to, prostě ta komunita už jenom, prostě celá tady ta jedna velká věc, za to jsem hrozně moc vděčnej. Chtěl bych tu vyjmenovat jednotlivý lidi, ale jich tolik, že se to prostě nedá. Chtěl bych tu vyjmenovat jednotlivý situace a věci, za který jsem fakt hrozně rád, který se v roce 2016 stal, ale jich tolik, že si je tu netroufnu po jednotlivě, prostě jednotlivě vyjmenovat, protože bych určitě něco zapomněl, takže to tu chci jen tak zhrnout. Že jsem hrozně rád za rok 2016. Rok 2016 byl pro mě de facto takovej start tady v tom, co se právě teďkon děje ohledně vlastně toho mýho životního stylu, to hraní, to CSko, ta komunita, ta tvorba těch videí, to kecání, ty různý tolky, to streamování a ty věci s tím spojený. A já se nemůžu dočkat na to, co přijde v roce 2017. Nemůžu se na to dočkat. A jelikož už jsem se loučil s váma na live streamu, tak tady to video je ještě proto, aby jsem se rozloučil s tebou, šéfe, nebo šéfko, tady na YouTube kanále, tady v tom videu, na který právě teď koukáš. Ať se ti splní všechno, co chceš, všechno, po čem toužíš, ne třeba v roce 2017, ale třeba v tom dalším roce, jo? Ať prostě to, co děláš, ti naplňuje. Nechci tu házet takový jednotlivý fráze a bavit se tu o to, házet tu takovýhle nějaký, takovou jako plichtu, dalo by se říct, ale už jenom půl hodiny boys a můžeme říct, že jsme přežili rok 2016, tak jednoduše, ať přežijeme i ten rok 2017, boys and girls, ok? Jo? To je tak asi nějak všechno, co bych tomu chtěl říct. Jediná věc, prostě jenom stay true, to je vlastně základ. Buď rovnej k sobě a k ostatním, brácho, ať se daří, hrozně ti díky, že jsi byl se mnou celou tu dobu, i když to zní taky hrozně divně, že jo, já ty věci neumím dělat, brácho, já to neumím prostě říct. Já nemůžu říct, byl jsi se mnou, to zní jako kdyby jsme byli někde v sauně a ty ošahávali se. To zní fakt divně, viď. Jsem vděčný za všechno, co se stalo v těch předchozích letech, už od té první chvíle, co jsem zapnul svůj první stream a nahrál první video, nebo de facto, už od té doby, co jsem si koupil kompa a zahrál svou první hru CSka, tak od té doby se ty věci už jenom nabalujou a já jsem hrozně šťastný, ok? Takže tak, boys. Doufám, že se zase brzo uvidíme, ať už na live streamu, nebo na YouTube kanále, nebo nějakého videa, u Facebook statusu, já nevím, u Instagram fotky, kdekoliv, nebo už třeba i v tom real life, někde na ulici, nebo nějaký akci, v metru, vím já. Nebudu to už dlouho natahovat, nechci to tady nějak zbytečně okecávat. Rok 2016 ještě jednou pro mě byl super, pokud to tak můžu jakoby celkově nějak se sumírovat. Byl pro mě super ve věcech, co se stalo v mém osobním životě. Jsem vděčný za lidi, co jsem poznal v reálném i online životě, v tom světě. A ještě jednou a naposled těch akcí, kterých jsem se zúčastnil, na kterých jsem byl, a ty příležitosti, kterými byly naskytnuty. Hrozně moc to pro mě znamená. Rád bych to tady vyjmenoval jednotlivě. Všechny ty lidi, který pro mě měli velký impact tady v tom roce. Všechny ty akce, které mě nějak zasáhly a tady ty jednotlivé věci, ale tak málo času já nemůžu a nejde to ani. I kdybych chtěl, tak stejně na něco zapomenu a nebylo by to fair. Takže díky hrozně moc za to, že tě mám, šéfe, nebo šéfko. A ať se daří v roce 2017, ok? A nečítujte, jo? Než budete čítovat, jo? Si tě najdu potom, ok? Hele, a neutrhni si petardou ruku. Dávej na sebe majzla G, ahoj.